když už chcete jít jakože na tu školu, tak se na to fakt připravit a ne se na to vykašlat a pak toho litovat v podstatě. Jmenuji se Beatrice Rychecká, jsem teda druhý ročník designu obalu. Mě tuto školu doporučila paní učitelka z výtvarky na základní škole a design obalu jsem si vybrala, protože mi přišlo, že by to mohl být hodně velký obor, jakože kde se naučím hodně věcí. Mně se hodně líbí právě, jak je to taková přátelská ta škola a že se snaží dělat vlastně hodně věcí pro to, aby tu školu vylepšili. Třeba i pan ředitel se dělá hodně akcí a věcí a ptá se nás na zpětnou vazbu, abychom mohli tu školu nějak rozvíjet. Je tu dlouhý rozvrh, nejdelší dny jsou až do 17:15. Máme tu bloky, vlastně třeba výtvarné přípravy, kde máme třeba 4 hodiny v kuse. Takže ten rozvrh na začátku může vypadat hrozně děsivě, ale vlastně ten člověk se na to pak zvykne a není to tak těžké potom. Během oborových předmětů většinou máme nějaký úkol, který musíme během těch 3-4 hodin splnit. Třeba usádrování, tak jsme dělali sádrovou krychli během těch 4 hodin, nebo v kresbě, tak máme za úkol udělat třeba 2 bysty pastelem. Třeba muzejní noc, to je na konci školního roku taky. To je zahradní slavnost a tady se dají udělat nějaké workshopy. Z různých oborů si můžou lidi vyzkoušet nějaké věci. Nebo máme dny otevřených dveří. Teďka budeme mít taky nějaké workshopy pro základní školy. My spolu chodíme každý rok na plenéry a to jsme vlastně prváci, druháci, třeťáci z oboru. A tam se teda máme vždycky nějakou možnost se navzájem poznat. Je to týden, kde vlastně od pondělí do pátku, kde jsme na nějakém místě, teď jsme byli v Kroměříži a máme za úkol vždycky nakreslit pár výkresů denně na nějaké architektury nebo zvířat a pak máme nějaký program, že jdeme třeba do zámku nebo tak se podívat.